Ahoj přátelé, já jsem Chajda Tulák a tam, kde jsme skončili posledně, u Sedmi dubu, zde u turistické značky, zde cesta do Adamova a já bych v dnešním díle vám rád něco řekl o místě zvaném Sedm dubu. Já se ještě natočím to sluníčko a potom se vydáme vlastně po cestě k památníku lesníku a o tom vám také něco povím. Jenom krátce, vlastně, co jsem tak vypozoroval za těch 12 let, co zde žijí, tak vlastně Sedm dubů je centrum, takové lesní centrum, odkud se vlastně dostanete jednak do Adamova, zde k památníku lesníku, tam se dá pokračovat do Babic, a nebo také do Adamova, pak je tady modrá turistická značka, ta vede vlastně až na Jelenec, je tady zelená turistická značka, ta vede na Alexandrovu rozhlednu. Na sledujících dílech budeme vždy vyrážet odsud a já vám ukážu vlastně jednotlivé cesty a co tam můžete najít. Co se týče samotného vlastně názvu Sedm dubů, místo je pojmenováno opravdu podle sedmi vlastně mohutných dubů. A co já si pamatuji, tak vždy vlastně v těchto místech bylo ohniště, lavička. Tímhle směrem máme takový menší skalní útvar Horku, ten vám za chvíli ukážu. A když se otočíme, zde vlastně cesta do Adamova a v těchto místech také bývala lavička a lidé si zde mohli sednout, opět si špekáčky, udělat různé takové jako odpočinkové aktivity, ale za poslední roky vlastně tohle všechno zmizelo a z tohoto jakoby centra se stalo víceméně takové skladiště nebo chvílkové skladiště vlastně nařezaného dříví a bývá to tady hlavně na podzim teda hodně rozježděno od traktorů a to místo je takové docela zvohyzděné. Možno zde najít kopřivu. Také svízel přítula, další jedlá bylinka. Zde roste i vlastně černý bez, momentálně v bílém květu, takže vlastně nazývané kosičky, jak můžete znát. A ještě jedna věc, pokud se sem vydáte, tak pozor večer, tohle je území divočáků a pravidelně je zde půda rozrytá. Ačkoliv se jedná o místo hojně navštěvované divočáky, tak v těchto místech já jsem divočáka sluníčko ještě nepotkal. A teď vlastně stoupáme k tomu skalnímu útvaru zvanému Horka. Jsou tady krásné stromy, krásné duby
a pěkně zarostlé, zelené. A je tady opravdu moc hezký výhled. Teď se dívám zrovna na pár kopců. Jsou tam sice stromy, ale zkusím vám to zabrat. No a nyní se už nacházíme na skalním útvaru Horka. Je zde takový hezký, takový menší příkry sráz dolů. Zhruba v těchto místech. Za mnou také kus kamene. A je to tady velice krásné. Já jsem právě zmerčil komáry, krvesa je, respektive oni zmerčili mě. A taky takové hezké místo, kam se dá sednout, koukat na krásnou krajinu a jak slyšíte, poslouchat zpěv ptáků. Od skalního útvaru Horka se teď vracím zpět k sedmi dubům, je to 100 metrů. A vydáme se k památníku lesníku, kde zakončíme dnešní video a řekneme si ještě něco o těch rostlinkách, které tady můžete potkat a které já občas na svých toulkách zobu. Určitě zde můžete potkat i jahodníky. Já mám teď to v uvozovkách štěstí, že žádný nevidím, ale tam dál u památníku lesníku vím, kde nějaké jsou, po případě usnočí studánky. A teď momentálně vidím vlastně jitrocel větší. Je výborný, co se týká vlastně vašeho dýchacího, no prostě tady k průdušek, plic, takže když máte kašel, takže jako skvěle čistí a pomáhá vlastně tomu tělu v jakési regeneraci a s bojem proti těmhle dýchacím potížím. A také na co je jitrocel dobrý, tak když si uděláte nějaké zranění, třeba vlastně na kloubech, nějaká odřenina, tak vlastně když ten list požvíkáte a na chvilku si ho na tu ránu dáte. Urychluje to hození a já osobně to mám vyzkoušeno. A když jsem minulý rok byl na týdenním soustředění kung fu, tak právě ty rozbité klouby, tak jitrocel se stal mým velmi dobrým přítelem. Tuhle cestu jsme již šli v prvním díle, ale v opačném směru. A co se týká těch rostlinek, točím se na základě sluníčka. Tak, jak jste mohli vidět kopřivu, svízel přitula, ten je taky dobrý, je takový ten
lepivec, údajně dobře čistí zažívací trakt, ale není moc, nedoporučuje se ho jíst v velké množství, protože on jak je drsný, tak aby vám snad nepoškodil nějak trošku tu sliznici zažívacího traktu, ale pokud umíte naslouchat svému tělu, tak poznáte, kdy už další sousto prostě jíst nechcete. Zde máme moji oblíbenou pampelišku. A nyní již cíl naší cesty. Zde památník lesníků. Je zde vyzobrazen Ježíš Kristus v nadlidských rozměrech. A nahoře je nápis, já ho přečtu. Ježíš ne Cezar, ne mečem, ale pluhem. Toť smysl našich dějin. Iniciály TGM. A k památníku lesníku snad jen to nejdůležitější, a sice, že byl postaven vlastně jako připomenutí nebo na památku lesníků a dřevorubců, kteří vlastně zahynuli v období nacistické okupace. Uvádí se letopočet 1939 až 1945, takže období druhé světové války. A údajně vlastně byl tento památník vyráběn nebo zhotovován 1,5 roku. A nyní zde stojí a připomíná vlastně oběti padlých lesníků. Seznam těch padlých dřevorubců a lesníků můžete najít na druhé straně památníku. Já se s vámi rozloučím zde od památníku lesníku a potom v nějakým z dalších dílů bychom si dali okruh vlastně tady od památníku lesníku na Alexandrovu rozhlednu a k 7 dubům. Mějte se, přátelé, hezky a budu se těšit v dalším díle. Čau!